Za malý okamžik učiní několik odvážlivců první krůčky k vydání vlastní deskové hry. Nejprve ale musí přesvědčit čtveřici porotců. Petr Čáslava je šéfredaktorem serveru Deskofobie, jedním z největších odborníků na deskové hry v Česku a hrdým majitelem dvou koček. Mirka Jandová je projektmanažerkou v brněnském studiu Boardcubator a provozuje populární blog Spoluhrádky. Michal Šmík je veteránem deskoherního průmyslu s více jak 10 lety zkušeností a ve společnosti Alby má na starost řadu chytrých her a rébusů Moskovna. David Rosíval má ve společnosti Alby na starost portfolio deskových her, pod několika tituly je podepsán i jako autor. Kdo dokáže přísnou porotu přesvědčit? Sledujete Den deskovek. Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u třetí epizody Dne deskovek. Pořadu, ve kterém se z nějakého nápadu načmáraného na pár papírech může stát skutečná desková hra, kterou najdete v každém obchodě. Než se tak ale stane, čeká soutěžící náročný úkol představit svůj nápad čtveřici přísných porotců tak, aby je dokázal zaujmout a zároveň počítat s celou řadu záludných dotazů. Jak se s tím dnešní pětice popere? Sám jsem na to zvědavý. Téma gladiátorských soubojů je překvapivě populární. Do Dne deskovek dorazily hned 3 různé nápady různých autorů, které jsou zasazeny do prostředí těchto antických bojovníků. Hra Jakuba Siobose se jmenuje jednoduše Gladiátor a pyšní se 2 různými režimy. Je to ale skutečně výhoda? Posuďte sami. Dobrý den, jmenuji se Jakub Siobos a přišel jsem vám představit hru Gladiátor. Jedná se o karetní soubojový systém, který jde využít buď na samostatný souboje nebo na komplexní hru. Samostatný souboj trvá maximálně 15 minut, ta komplexní hra trvá maximálně 2 hodiny. Mimo jiné se ve hře nachází 22 druhů gladiátorů s nějakým vybavením a 5 druhů zbraní. Každá zbraň má vlastní balíček karet, který charakterizuje styl té dané zbraně, co se týče toho boje. Každý gladiátor má 2 unikátní schopnosti a sadu 5 vlastností. Jedná se o iniciativu, která určuje, který z gladiátorů bude začínat a na jaký iniciativě. Potom tam je vitalita, to jsou životy gladiátora a určuje, kolik hráč bude mít na ruce karet. Se snižující vitalitou se snižuje i počet karet. Rovnováha, pokud otrok gladiátor přijde o poslední bod rovnováhy, tak padá na zem. Rychlost ta určuje, kolik karet může v jednom kole zahrát. Agilita, ta říká, kolik si gladiátor do toho balíčku těch karet té dané zbraně přidá karet úhybu. Jak probíhá samotný souboj? Útočník zahraje kartu, změní si svůj stav té iniciativy, buď si přidá, teda odebere, nebo my jsme tam měli 0, takže to zůstane na stejné hodnotě. A obránce se nějakým způsobem musí bránit. Vítězství v souboji končí buď smrtí proti hráčem gladiátorem, nebo pokud ten gladiátor získá dostatečný množství slávy. Samotná hra probíhá tím způsobem, že je úvodní kolo, kde je dražba, hráči vydraží gladiátory, zbraně a vybavení a potom je fáze tréninku, kdy gladiátoři dostanou zkušenosti. Následně se hra odehrává ve 4 kolech. V každém kole je znovu dražba gladiátorů, zbraní, vybavení, potom tam je výzva, turnaj, trénink gladiátorů a léčení. Jakoby já mám hrozný pocit, že jste si toho pro nás připravil hodně. I v těch slajdech je těch odrážek opravdu dost na čtení. Pro nás to není úplně jednoduchý střebat a stejně jako spousta jiných prezentátorů, není to jenom váš problém, tak míjíte ten core, míjíte vlastně to, čím je ta hra zajímavá, co je na ní to dobré, kde je ten jeden ústřední mechanismus, u kterého my bychom si měli říct, my tu hru chceme, protože tohle. Ten ústřední mechanismus je ten karetní soubojový systém. Každá zbraň má vlastní karty, která charakterizuje ten styl té dané zbraně. Já mám problém s víc věcma. Mě třeba nezaujala ta dražba na začátku, protože u podobných her já musím mít trošku nějakou zkušenost, co chci, jak vybrat. Ano, a ta dražba vlastně pro ty začínající hráče je něco, co je trošku zašlápne. Je to náročný. A ubere jim ten pocit z té hry. Jo? To není moc dobré, podle mě, designové rozhodnutí. Pokud říkáte, že core je ten souboj a ten souboj trvá 15 minut, tak kdybyste nám tady předvedl ten souboj, jak teda opravdu funguje a zahrál nám ukázkové kolo na těch slajdech, tak byste udělal líp. Byste do nás nalil spoustu omáčky, ale trošku vynechal to masíčko. Jasně, rozumím. To je ten problém. Neříkám o vaší hře, že je dobrá nebo špatná, já jsem ji nehrál. A hodnotím tu prezentaci. Já tomu rozumím, co mi říkáte. Pokud ta vaše hra umožňuje oba dva herní módy, pro mě osobně je problém, pokud ta hra umožňuje mód na 15 minut a mód na 2 hodiny. Vybral bych si jeden,
a ten bych jako designer prostě dotáhnul k dokonalosti. Z Jakubovy hry jsem byla zmetená, či je to hra na 15 minut, alebo 2 hodiny. Někdy je méně víc, ale myslím si, že s tím autor hry může ještě něco urobit. Ta komplexní hra vezme ten souboj a nějakým způsobem tam dává parametry do těch soubojů, tam ten vývoj toho gladiátora. Jo, já ale takže nechci krabici, na které je napsáno 15 minut až 120 minut. Já tomu rozumím. Jo? Já chci prostě, abyste si vybral jeden mod a ten prostě udělal dobře. Na gladiátorech mě kromě starořímského tématu zaujal i zajímavý soubojový systém. Podle mě 3 nebo 4 hráči to nemůže být moc zábavný, protože jsou tam ty prodlevy a to je něco, co já u her úplně... Prodlevy jsou ve 3 hráči, když jsou 4 hráči, tak vždycky bojují 2 páry spolu. A ve 3 hráči... Dobře, ale to jsou vlastně simultánně řešené 2 hry, to pro mě není pořád jakoby jedna hra. Pro mě to, co jste představil, může být jako velmi dobrá dvojkovka, ale v těch 4 mě to už nedává smysl, ale navazuje to i na to, co říkal Petr. Jako pokud je ten souboj to zajímavý, může se z toho udělat zajímavá dvojkovka a v tom případě vlastně nepotřebujete ani tady tu nadstavu, protože ta předpokládám je spíš pro to, aby se zabavili teda ten větší počet hráčů. Tak ono to gro vlastně té hry je ten soubojový systém, který se dá hrát i samostatně a byla kolem toho nějaký další mechanismus. A musím uznat asi, že ten mechanismus je teda zbytečný. Pokud bych postoupil, tak určitě bychom hráli teda jenom ty souboje, protože i vy z toho budete mít potom větší požitek, protože začnete v tom vidět ty různé kombinace a nevím, co jsem chtěl dodat. Pořádku, Jakube, my vám pro tenhle okamžik poděkujeme. Já vám taky děkuju za příležitost. U prezentace se cítím ne úplně dobře, čekal jsem, že to bude náročný, ale bylo to náročnější, než jsem čekal. Nějak jsem byl ve větším stresu, než jsem si myslel, že budu. A to, co vlastně od porodců zaznělo, tak mají asi pravdu. No. Já jsem tu prezentaci pojal asi určitě špatně a měl jsem ji pojmout jako jinak. A z toho, nejenom z toho to jako pramenilo ty všechny ty věci. No, udělal bych to jinak, kdybych teďka mohl. Teda na Gladiátorovi musím říct, že se mi líbí to, že autor přemýšlel nad tím tématem, propojilo s těmi mechanismy a je vidět, že proto téma žije. Na druhou stranu mám zase problém s tou prezentací, kdy nechápu, čím je ta hra zajímavá, čím by mě měla natchnout, kde je ten základní pilíř, na kterým to všechno stojí. To mi tam hrozně chybí, jaký by mě to u spousty těch prezentací. No podle mě to totiž není jenom o těch prezentacích, ale o tom designovém přístupu. Kdy je třeba tady krásně vidět, že si myslím, že Jakub opravdu to má zmáknutý, jo, šel od tématu k těm mechanismům. Řekl si, tohle všechno tam chci mít a všechno to tam nějak dostal, ale nenašel si tu jednu věc, kterou by řekl, že zajímá. Mě třeba strašně zaujalo, on tam řekl, systém nějaký rovnováhy, já ho můžu zraňovat, ale můžu ho taky schodit. Iniciativa se přelává, to všechno zní hrozně zajímavě a vlastně realisticky. Ale pak se tady skočilo k tomu, že tady je prostě 50 různých kroků. Přesně tak, no. Mě vždycky vadí, když ty autoři přicházejí s takovým tím, že více je lépe, jo? Budeme spoustu herních módů tam mít, bude se to hrát 10 minut anebo 46 hodin, jo? Vybrat si jednu věc a udělat ji pořádně, jo? Více neznamená, že je to lepší hra. Jestli k tomu můžu taky. Já bych řekl, že ten Gladiátor mě zaujal a opravdu nám to představil hodně, ale vidím v tom potenciál, že by z této hry šlo udělat něco zajímavého. Že, jak třeba říkal David, ten systém rovnováhy v tom souboji hezký, budu řešit, jestli ho zraní nebo jestli ho vychýlím a tak. Takže potenciál na zajímavou hru v tom vidím, ale muselo by se to hodně očistit teda. Je to, co zmiňoval, že můžeš vlastně toho protivníka přitlačit do rohu tím, že čím více brání, čím víc karet použije na svoji obranu, tak tím méně karet on potom dobírá, protože dobírá podle toho, kolik ty zahrál do toho útoku. Nevím, jak to může fungovat v praxi, jo? Ale nápad to není jako vůbec špatný, že já počtem svých zahraných karet ovlivňuji to, kolik on si dobere do dalšího kola. Já bych si to každopádně rád zahrál, teda. Nevím, jak vy. Máme kandidáta na hru. Já tím. Michala, zahráme si to. Jo, hecka. Tak jdem tam. Ondřej Sekanina organizuje teambuildingy pro firmy a provozuje také vlastní únikovou hru. Ke hrám má tak zjevně dost blízko.
Dokázal své zkušenosti promítnout do worker placement hry s tajnou dražbou, kterou nazval The Richest Pirate? Nebo si jako debutující autor ukousl s ambiciózním příběhově laděným titulem až příliš velké sousto? Já jsem se přihlásil proto, protože už pár let s kamarády deskovky hraju a tak mě napadlo před nějakým necelým rokem, že bych možná mohl taky zkusit něco vlastního vytvořit a tak jsem tady. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Hnedka na začátek zásadní otázka, je nebo není Bank dobrá hra? Wow, je dobrá hra. Super. Tak jo, a jakou hru jste přinesl vy nám? Já jsem přinesl pirátskou hru, takže trošičku něco jiného než Bank. A chtěl bych začít tím, že vás poprosím, abyste si zavřeli oči a vnímali příběh, který vám přečtu. Můžete to pro mě udělat? To je krásné. Já se bojím, že pak už neotevřu. To nevadí, tak snad nebude úplně uspávací. Tak. Máte výborně. Takže. Dřevěný trup lodi rozráží peřeje pod ostrým ranním sluncem. Ty i zbytek posádky už třetí den brázdíte známou obchodní trasu v Hondě za kořistí. Právě stojíš u kormidelníka starého Byla, když v tom uvidíš před sebou podezřelé čeření vody. Zařveš jenom. Mělčina na pravo boku, připravte se na náraz. Ostře doleva Byle. Poslední, co uslyšíš před nárazem, je jeho zaklení. Po opravě lodi zjistíš, že ty i tvá posádka máte zvláštní štěstí v neštěstí. Ze starého vraku na Mělčině získáš 3 rumy nebo 2 střelné prachy. Tak, děkuju, můžete otevřít, doufám, že se to všem podaří. Podařilo 3 rumy. A kde je ten rum? Rum jsem nedonesl, dole neměli na boku. No, každopádně, co jsem přinesl, tak je tento slide, nemám prezentaci. O čem je moje hra? Moje hra se jmenuje The Richest Pirate, neboli nejbohatší z pirátů. A je to tedy kompetitivní hra pro 2 až 4 hráče na zhruba 75 až 90 minut. A vy se ujmete, nebo hráči se ujmou jedné ze slavných pirátských postav historie a s ní budou mít za úkol získávat obchodní lodě, zajímat je, získávat tím svoje lodě do flotily a tu flotilu potom použít pro objevování desek moře, objevování nějakých dobrodružství, zažívání těch dobrodružství a jejich cílem je být teda ten nejbohatší z pirátů. Co je základní herní mechanismus? Základní herní mechanismus, nebo to, kolem čeho se to hodně motá, je tajná dražba. To je to, co mě to vůbec vlastně upoutalo a proč jsem začal, protože tenhle mechanismus mě baví, nepřijde mi, že je zas tak častý. To znamená, že už to rovnou teda naráží na to, že ta hra se skládá ze 3 kol, každé kolo má společnou a individuální fázi. Ta společná je právě ta tajná dražba. V té tajné dražbě se představte si, že jste ty piráti se spolu domluvili na začátku a dobili jste obrovskou španělskou galeonu. A vy nyní se snažíte si z ní ukořistit co nejvíce. Právě tím, že umístíte svoje piráty do některých z těch kajut v té velké galeoně a tam, kdo tam má potom nejvíce, nebo podle toho pořadí, kdo tam má kolik těch svých jednotek, tak tolik získá těch surovin. To je ta společná fáze. A pak následuje ta individuální a to je v individuální fázi máte na výběr ze 2 hlavních akcí plus nějaké vedlejší akce. Co se týče The Richest Pirate, hra má určitě spoustu zajímavých nápadů, ale já si vůbec nejsem jistý, jak to bude celé držet pohromadě. Přijde mi, že autor chce od své hry možná trochu moc. Uh-huh. Vy jste říkal, že vám baví ten secret bidding mechanismus a že ve hrách, že vám schází, že byste to chtěl víc. Přesto mě přijde, že tady je vlastně trochu navíc, že to je takový, na začátku je to nějaký výkop, ale ta hra potom o něm moc není a i tematicky mně přijde, že to, co jste říkal, že najednou všichni jako rabujou teda stejnou loď a pak zase si loupu svým. Jak to tam pasuje? Mm-hmm. Chápu. Mně osobně přijde, že piráti, kteří se jednou domluví a pak jdou zase proti sobě, není úplně netematické. Ten secret bit, o tom jsem hodně uvažoval. Je to vlastně ústřední mechanika, kolem které jsem tu hru postavil. A pořád mi přijde, že tam ten smysl má, pořád mi přijde, že to je hlavně proto, že můžu plánovat ten svůj tah dopředu díky tomu, co si chci vydražit v tom secret bidu. Ondřej, vy máte velmi vysokou kadenci slov, já mám pocit, že jste nás trochu přetlačil, se někteří po roci nedostali pomalu ani k nádechu, natož ke slovu. To se omlouvám. Já poprosím o poslední reakci, jestli ještě někdo má z mých kolegů. Já se zpýtám, čím ta hra má být originálna, proč by nás mohla zaujat? No, to je velmi těžká otázka. Já mám nahráno asi 100 her, vy máte dohromady 1000, ne-li 10 000 her, takže to je originálně pro mě opravdu velmi těžké říct. A když jsem se nad tím přemýšlel, připravoval na tuto otázku, tak jsem spíš si řekl, že mně přijde, co ti testeři o tom říkali, že je bavilo.
Jo, a co mě přišlo, že je nejvíc bavilo, tak bylo to, že se ta deska tvoří vždycky jinak, že se na ní může pohybovat na té desce toho moře, na těch deskách. A přišlo jim zajímavé to, co jsem říkal naposled, to, že si musí alokovat předem, kolik tam pošlou, a že to není tajná dražba se vším, co mám, a pak se vším, co mám, hraju tu individuální fázi, ale že si musím rozhodnout předem. Tak to jsou třeba věci, které vypichovaly Playtest 3 ve zpětné vazbě, ale jestli to je originální, jestli taková hra nevyšla včera, nebo nevychází dneska, to já fakt nejsem schopný říct. My ano, a my to posoudíme velmi náležitě. Budu rád. Pro tenhle okamžik, Ondřej, děkujeme, ještě se uvidíme a zatím si dejte kávu a něco k snědku. Já jsem dvě, dám si třetí. Děkuju. Prezentace na mě působila relativně dobře, nenechal jsem úplně moc nikoho mluvit, takže jsem si odříkal, co jsem chtěl a co jsem měl připraveno. Jestli mi to pomůže nebo ne, to uvidíme. Karty, které se dají použít více způsoby, dynamický herní plán, kde se to může měnit, může ta hra vyprávět příběh. Piráti, no a ty si chci rozhodně vyzkoušet. Na Ondřejovi bylo docela cítit ten kofein, si myslím. Ty dvě kávy se na něm trochu projevily, ale já právě se tomu taky kloním, jakože furt přemýšlím, co bych mu vytknul, a s čím by jsem ho konfrontoval, ale vlastně nemám s čím. Jakože mě to zaujalo. Mně to přišlo naozaj velmi pěkně vymyslené a to nemám rada hry s dražbou, ale toto by som si fakt zahrala. Mně se hrozně líbilo, jak třeba říkal, mý testeři o tom říkali. Jo? To jsou přesně ty věty, které chceš slyšet. Jakože má testeři. Mně jediný, čím jsem si hodně nejistý, je, jak to všechno bude pasovat dohromady. Je to trochu s tím, co říká Michal. To, co mi popsal, vlastně mi vůbec neevokovalo nějakou jako příběhovou hru. A pak mluví kapitoly a pokaždý se to postaví jinak. A přece abych to pokaždý postavil jinak, na to nepotřebuji kapitoly. Tam to mě stačí katan, jakože se to náhodně rozhází. Je možný, že ten příběh tam bude jako utržený, no? Že tam bude na to jenom... Že je tam spoustu zajímavých nápadů, kterých si nejsem úplně jistý, jak budou pasovat dohromady, ale rozhodně to působilo zajímavě. Osvěžujícím dojmem. Tematicky trošku jako pirátské hry hodně, takhle bych to řekl. Jakože zimně... Rozhodně méně než her o miminech. Víc. Já bych si to taky zahrál. Uvidíme, Jen málo který herní mechanismus je tak zprofanovaný jako roll and move. Tedy hoď kostkou a pohni figurkou. Dá se na tomto poli, jehož nejslavnějšími zástupci jsou hry Člověče, nezlob se a Monopoly, ještě vymyslet něco zajímavého? Václav Zemek si myslí, že ano, a míní se to svou závodní hrou Bomber Buggy dokázat. Poroci jsou však takovým titulům a priori skeptičtí. Dokáže je Václav přesvědčit, aby svou skepsi odložili? Důvod, proč jsem se přihlásil, je v podstatě jednoduchý. Nějakou deskovku už jsem nosil v hlavě v podstatě asi rok. A když mi kamarád poslal v podstatě odkaz, že máte tenhle den deskové, tak jsem si říkal, proč to nevyužít. Já bych vám chtěl představit svou hru, která se jmenuje Bomber Buggy. Je to závodní hra, která stojí v podstatě na jednom prvku zásadním, kolem kterého jsem se snažil v podstatě jako obemknout, a to bylo ničení přátelství, že to jako hodně nadnesu. Mně je řečeno v podstatě škodit svým kamarádům a snažit se jako zpomalit nebo nějak v podstatě jako mít na nějakou výhodu. Jste si vědom toho, že škodící hry jsou vyšší dívčí, co se týče herního designu? Já jsem se teda přiznám, snažil se to držet jako poměrně jako jednoduchý, aby to nebylo, aby to v podstatě jako pochopilo i dítě, nebo aby se to dalo pochopit v rámci nějaký společenské akce, aby to nebylo dlouhý prodlevy. Rozporuju, jen říkám, že škodící hry jsou velmi obtížné na designování, to je obecně dáno. Nicméně pokračujte dál. Škození je totiž ve skutečnosti náhoda. Já nejsem schopen predikovat, co mý soupeři udělají. Zdali můj tah nějakým způsobem naruší, ovlivní, zkazí. Já chci něco udělat, on zahraje nějakou kartu, já hodím kostkou, on mě přinutí tu kostku přehodit. A to je pro mě jako pro hráče, z mýho osobního pohledu, vlastně náhoda. Já nejsem schopen to predikovat, nemám to pod kontrolou. A když tomu přidáte ještě další náhodu, právě v házení kostkou někde jinde a podobně, a nabalíte náhodu na náhodu, tak vám vznikne prostě neřízený chaos. Proto říkám, že je těžké takové hry designovat, že vyžadují velmi robustní herní design, aby ve skutečnosti fungovaly. Házíte kostkou, máte figurku a samozřejmě jako snažíte se dojet do cíle. To, co je tam navíc, je, že vy sbíráte, projíždíte branama
a v rámci těch bran vy v podstatě sbíráte žetony. Je tam kategorie žetonů, buď to je právě nástraha, která se pokládá na tu trať. Takže je to Mario Kart. Prostě. V podstatě. Pak tam je právě že nástraha, kterou můžete mít jako do kufru, to je právě ten element, že jakmile já mám tu nástrahu v kufru, tak si můžu vybrat, kdy chci použít a na koho. Takže jako tam je právě zase ten element toho, že já už pak si můžu určit přesně, komu budu škodit. Ale můj tah je, hodím kostkou, pohnu figurkou a udělám třeba ještě něco k tomu navíc, když mám ten žeton. Přesně tak. Bomber Buggy mě opravdu nezískali, protože Roll and Move dneska už opravdu nikoho nezajímá. Když moje bugina má schopnost hodit na trať třeba nějaký rozlitej asfalt, nevím co, je pro mě nějaké herní rozhodnutí s tím, jakože se třeba rozhoduji, kdy to chci udělat, že se to nějaký čas musí znova načarčovat. Vylosujete, jako pokud to mi projezdí do branou, jako vyznete tu nástrahu, tak v podstatě automaticky pokládáte na trať. Pokud vy máte jako tu kategorii jako do kufru, tak vy si dáte do kufru a pak si říkáte, kdy a kam ji chcete jako aktivovat. Že nástraha je červená a to, co jde do kufru, to je modrý. Mám pocit, že vytváříte spíš takový zážitkový engine, kdy možná nad tím pak přemýšlíte, když tu hru dohrajete, jakože to bylo zábavný, on mi tam hodil tohle, já jsem se na tom sklouznul a vyboural jsem se tady o ten sloup a napálil jsem to do popelnic, háha, ale tam není hráč, jo, já se nějak nerozhodu. Zatím jste ani u jednoho bodu jsem si neřekl, že by jsem se jako hráč nad něčím zamýšlel a rozhodoval jsem se mezi nějakýma dvěma rovnocenýma ekvivalentama. Ještě mě zajímalo, je nějaký rozdíl v tom, co mi udělá olej a... Ano, třeba bomba, tam je to, že v podstatě pokud na to šlápnete, tak ten, co na to šlápne, si pak musí hodit kostkou a ten počet, to, co hodí, se vrací zpátky. Když je na olej, tak třeba jedno kolo nehraje. A pak jsou tam zase... Moment, to vám přijde zábavný, že hodí kostkou a jedno kolo nehraje. To je zábava? Ne, pokud hodí kostkou a vrací se... No, to je právě že jako zábava pro toho, co tam dal tu nástrahu. Jako, Takže zábava na úkor někoho, prostě, že jsem mu způsobil, že kolo nehraje, že se na mě bude koukat. No, nebo... To je jenom, aby jsme věděli. Dobře. A asi tušíte, že jste mě nenatchnul jako zrovna dvakrát. A je nebo není vaše hra v podstatě jenom trošku okořeněné člověče? Ta podobnost člověče, nezlob se, je tam jako chápují, snažil jsem se tu hru držet v podstatě v nějakých známých jako rovinách, něco, co lidi s tím se snadno identifikují a chápu, že ta podobnost jako ztratí na políčka, jako je zřejmá, je člověče, nezlob se. Mě na tom vlastně všem nejvíc mrzí to, že jako zábavnou závodní hru a la Mario Kart si dovedu krásně představit a asi by k tomu nebylo potřeba za stolik, jo? Prostě jenom nějakým způsobem dát těm hráčům do ruky kontrolu nad tou hrou, nejenom v tom, kde hodím bombu a tak, ale i v tom, jak taktizovat při pohybu v tom poli. Máme tady zábavní závodní hry, jsou tady rivalové, ty fungují trochu jinak. I Formula D je prostě push your luck element a rázem to tam dává nějaké jako něco. Jo? Je velmi těžké nájsť nějaké pozitiva na Václavové hře. Ale páčila se mi téma a páčilo se mi to, že to je závodní hra. Udělat dobrou závodní hru je těžký. Udělat dobrou škodící hru je těžký. Vy jste si to udělal dvakrát tak těžký. To je škoda. Jako začínající autor možná bych zkusil udělat nějakou malou karetku o 8 kartách a zkusil s tím něco vymyslet. Tohle jste si ukous velký kus chleba a myslím, že vám trošku uvíznul. No, zpětná vazba na srdíčku asi moc nezahřála, ale myslím, že porota jako byla věcná, tak uvidíme, jak dopadnu. No. Tak co bychom to měli za soutěž o deskových hrách, kdybychom tady neměli to šlo Brďo? Konečně. Počkali jsme se. No, ono k tomu není moc co říct, že jo? Tady cítím takové mírné ticho. O tom strašně vypovídá to, co Václav odpověděl na tu většinu otázku, že? Jakože a samozřejmě je to legitimní být fanoušek prostě člověče nezlob se a rozkývá sázek a tak, ale těžko v tím člověk získá tu erudici, aby nějakým způsobem inovoval deskové hry a vymýšlel znova kolo. Mně přijde hrozně útrpný, jak se
těchto designech, které jsou dělané právě hráčema, kteří nemají tu vyšší zkušenost s těma hrama, objevují přesně ty hrozně cool herní mechanismy, jakože někdo kolo nehraje. Bych zakázal všechny hry, ve kterých je, že se jedno kolo nehraje. Jo, ne, já bych je spálil. Ale víš, jako je to na dobré cestě, protože zrušili, že po šestce jedej znova. To jsem taky říkal, že ježišmarja, po šestce jedej znova. Nakonec jsme se rozhodli, že to tam nebude. A říkám, no kidding, jako vážně, to je... No. Přitom to téma jako tak jako zajímavý, že bys, jako kdyby ta hra fungovala. Ale to má pravdu, jako závodní hry jsou jako oboříšek docela. No to jo, to je jednoznačně. Logo bylo pěkný a ta bugina s těma bosnama, ta se mi taky líbila. Jako no. A i ten design těch komponent je asi použitelný a myslím si, že kdyby se s tím šlo nastartovač, tak by to mohlo být úspěšný. Kdyby to byly trabanti, stoprve. Pavouci se nejen ve hrách ocitají v roli antagonistů. Co ale z nich projednou udělat hrdiny? Konec konců jejich role v ekosystému je nezastupitelná. Radoslava Hanela k nápadu na jeho hru Nezbední hmyzáci inspirovala pavoučí vlákna Babího léta. Může však hra, kde v roli pavouka pletete sítě, do kterých lapáte hmyz, mít šanci na úspěch? Dobrý den. Dobrý den. Tenhle díl jsem se ještě neptal, povězte mi, jaká panuje atmosféra v zákulisí. Takže napětá, všichni očekáváme, co se dozvíme. No já myslím, že se určitě dozvíte. Někteří by se rádi i třeba nedozvěděli. Takže já jsem si pro vás dneska připravil hru s názvem Nezbední hmyzáci. Nezbední hmyzáci je hra zhruba 30 až 40 minut délky pro hráče od 7 let. Je to... Počet hráčů? Počet hráčů dá se hrát i samostatně a počet hráčů v podstatě není omezen. Protože každý hráč má vlastní herní plochu, na které plánuje, strategizuje, připravuje si svůj tah, ale všechny události a v podstatě zážitky tohle se dějí pro všechny hráče zároveň. Hlavní postavou a hlavním protagonistou celé hry pavouk. Většinou jsou právě vnímáni strašně negativně. Naopak, on je hrdina. V podstatě v tomto příběhu se pavouk snaží vychytat nezbedné hmyzáky, který útočí na les a v podstatě jich co nejvíce sbírat, tak aby les vlastně vyčistil. Hra jako taková je logicko strategická, založená na plánování. Tak, na začátku právě každý hráč dostane plán herní a umístí svého pavouka do prostřed herního plánu. Hráč vlastně se situuje do role pavouka. Poté se nachystá ještě přehledová tabulka, protože hra postupem času nabírá na spádu. Hra trvá přesně 15 kol a každé kolo je rozděleno do 3 fází. V prvních 5 kolech se hraje jiným stylem než v dalších 5 kolech a v posledních 5 kolech. Takže zase, když se vrátím zpátky na ten začátek, takže já se rozhodnu, kam umístím síť, což znamená, mám třeba 4, která je, předpokládám, dobrá, to je docela silná síť. A to, kam ji dám, hold toho pavouka chytím nebo nechytím, toho hmyzáka, takhle myslím, podle toho, jak se to otočí. Takže vy mě nutíte jako autor dělat rozhodnutí, které ale na tu hru nemá žádný vliv. Má to vliv. Protože v závislosti na pozici pavouka na herním plánu rozhoduje, jestli ho stihnu hmyzáka sebrat. Všechno, co říkáte, téměř všechno, od začátku až do tohohle bodu, není hra, ale je optimalizace. A vy jako herní designer musíte vnímat rozdíl mezi těma dvěma termíny. Hra je něco, kde já balancuju mezi nějakými možnými cestami, hledám různé strategie, zkouším různé možnosti. Jo? Může tam být vliv nějaké náhody. Jsou hry, které jsou náhodné a furt to jsou hry. Ale to, co vy máte, je optimalizace. Pokud mě přijdou slabé karty a pro mě je nejvýhodnější je zkombinovat a dát na jedno místo, protože jsou slabé, tak mě nutíte udělat optimalizační krok. A pokud těch kroků je v té hře hodně, tak neděláte hru, děláte optimalizační puzzle. My jsme dělali, přišlo nám víc jak 100 námětů do soutěže a předvýběr jsme dělali na základě zajímavosti a mě tato hra, já si ji vybavu, přišla velmi zajímavá, protože jsem si říkal, řeším tam nějaký puzzle, vnímal jsem to spíš jako logickou hru a do toho je tam ten pavouk, který se nějakým způsobem hýbe. Pojďte to ještě zachránit a říct mi, že ten pavouk je na tomto zajímavý. Samozřejmě, že je samozřejmě zajímavý a je taky důležitý. Je mu věnována celá třetí fáze. V podstatě potom, co buď chytím nebo nechytím,
tak se pohybují. Jak jsem řekl, v určitých kolech se zvyšuje a ta hra i celkem graduje. Na začátku nás vždycky útočí vždycky jeden mizák, později dva, tři. Stejně tak se zvyšuje i počet kroků, který pavouk dokáže v daném kole udělat. Čili pro mě určitá strategie také, jestli budu plést v jeho okolí nebo ne. Skrz jste tu hru hrál a co tomu říkali? Já pracuji právě jako učitel, vedu jich kroužek deskových her. Děti s tím hrály. Říkáte, že je tam určitý prvek náhody. Ano, ten prvek náhody tam je. A neříkám, že je úplně zanedbatelný. Na druhou stranu není vůbec na škody. Hra tím, jakým způsobem funguje, ty mechanismy, se sama vyvažuje, je balanční. A i když hráč nezaznamená úspěch, nevadí mu to, protože ví, že ten úspěch přijde později nebo jindy, ale i kdyby neměl radost z toho úspěchu, pořád děti často baví právě ten fakt, že nemá úspěch někdo jiný, nebo tím, že mu nějakým způsobem to ovlivní. Nezbední mizáci. Děti to baví, můžou se potom utlouct. Jako lidstvo máme navíc. Pokud ta laťka je nastavená tak, že získají mouchu teď nebo příště, jim to jedno, hlavně, že někomu jinému se to třeba nepovedlo, teďka samozřejmě parafrázuji velmi volně, tak to mě přijde, že na sebe nejste dost přísný v tom designu. Pořád si myslím, že v nezbedných mizácích přijímá jistý potenciál, ale bohužel se ho vůbec autorovi nepodařilo nám prodat. Věřím ale, že pohyb s pavoukem po síti a sbírání bodíků v sobě prostě něco mít může. Teď bychom mohli vést velmi dlouhou debatu o tom, jak má vypadat dobrá dětská hra. Jo? Mohli bychom tady strávit toho času hodně, já bych to ukončil. Já myslím, že jsme pochopili, jak vaše hra funguje. Já vám poděkuju za vaši prezentaci. Tak ještě se uvidíme u vyhlášení. Tak děkujeme. Já vám děkuji moc. Děkujeme. A z té prezentace popravdě nemám moc dobrý pocit. Hodně jsem tam zabíhal stranou to, co jsem si naplánoval. Vysvětlení jsem se v podstatě nedostal. A budí to mě takový dojem, že z toho, co jsem chtěl vysvětlit, jsem neřekl toho moc a že to může budit takový zavádějící dojem o tom, jak ta hra funguje. Takže popravdě jsem z toho na rozpacích, co si o tom myslí. Nezbední hmyzáci. Musím se přiznat, že tam byl asi jenom jeden okamžik, kdy jsem se tak nadech a říkal jsem si, no možná to nebude úplně blbý. A to bylo to, když říkal, že tam je nějaký aspekt té paměti, že si člověk třeba zapamatuje, které karty šly, které ještě nešly, tak jsem říkal, možná, ale pak teda hned jsem sám sebe přesvědčil, že teda ne. No. Rychle to padlo, Nebylo se čeho chytat. Mně se to na začátku páčilo, jako vytěhl ten plánik, hovorím si, abstraktná hra, to jsme tu ještě nemali, ale jedna z definicí abstraktných her je málo náhody. No. Tutej náhody bylo až příliš. Mně, jak jsem říkal, mě se to z toho konceptu zamlouvalo. Mm-hmm. Protože princip, že vlastně vytvářím si herní pole a potom po tom poli musím něco jako sezobávat. Jako, to není špatný koncept. Tak, ale zjevně jsem ten koncept ani z toho popisu nepochopil tak jako jeho autor. Asi jsem si ho vysnil trochu lepší. A jak říkám, podle mě je na sebe málo přísný. To, že to baví děti, neznamená, že jinak je to nemůže bavit víc a nemůže to být jako zralejší k vydání. Pořád je baví i Fortnite, že? No, navíc pane učiteli neřeknou třeba úplně pravdu, že jsem to nevím. To je možná taky pravda, já nevím. Mně furt přijde, že bojujeme s tou opravdu elementární neznalostí těch základních stavebních kamenů herního designu. Jo? A furt se nám tady vrací obloukem a neustále a pořád dokola takový ty, no on tady někdo může zahrát kartu a tím vám to všechno zkazí. A to je sranda, že to vás bude bavit, že vám někdo něco kazí. Říkám, no jako může, ale ještě zatím něco musí být. Jako samo o sobě mě to bavit nebude, prostě nebude. Jo, tam ještě zatím něco musí být a těm autorům to vždycky chybí. Aspoň zatím to vždycky chybělo a to mě přijde hrozná škoda. Nechceš o tom napsat knihu, Petře? Rozhodně. Jan Štěpánek svoji engine building hru Atol zachránce korálového útesu vymyslel dle svých slov za pouhých 24 hodin. Tím to pro něj ale neskončilo a již 2 roky svůj projekt pilně testuje. Zdá se, že by tedy měl být na den deskovek skvěle připraven. Nebo snad ne? Dobrý den. Dobrý den. Jak se vám dneska daří? Daří se mi dobře, děkuji za ptání.
Honzo, vy pro nás máte hru, která se jmenuje Atol zachránce korálového útesu. Říkám to správně? Ano. Co si myslím, že na té hře skutečně unikátní, je, že je inspirovaná skutečnými mechanismy, které se v přírodě objevují. Ten nápad vzniknul tak, že jsem se díval na dokument, mám velmi rád dokumenty, a najednou mě napadlo, proč vlastně bych vytvářel nějaké složité, jako řekněme, sci-fi a umělé koncepty, když vlastně na světě existuje ekosystém, který se dá zpracovat do deskové hry a který je svým způsobem naprosto unikátní. Myslím si, že je to zároveň vhodné téma pro nějaké pěkné grafické zpracování, protože je to poměrně estetická záležitost. A teď už k samotné hře. Je to převážně karetní hra, ale objevují se tam nějaké stupnice, žetonky a tak dále. Co je základní mechanismus? Základní mechanismus té hry jsou karty a akce, které provádíme pomocí těch karet. Cílem té hry je vytvořit nějaký ten ekosystém tak, aby všechno spolu správně fungovalo. Je tam víc typů karet, které já získávám z nějaké společné zásoby. Mě, já se, jsem soukromý provozovatel korálového atolu. Já jsem spíš takový bůh, který rozhoduje o tom, co se tam děje, ale jako ty peníze. Musím mít nějaký zdroj. Mě ještě furt zajímají ty prachy, vy jste to zmínil několikrát. Já si opravdu kupuju ty karty za peníze, a to je nějaký korálový útes, rybička. No a já je tam vysadím a oni tam žijou. V podstatě máš velký akvárko. Teď bych rád předvedl, jak to zhruba pak funguje v praxi. Je to třeba tohle, to by bylo někde v části nějakého druhého, třetího kola. Mám na svém atolu jeden korál a jednu malou rybu. Ten korál mi dává nějakou popularitu a rozlohu, to si trackuju na těch stupnicích, a ryba mi tu rozlohu zabírá. Tak, a já mám vpravo 4 peníze a rozhodnu si, že si za ně koupím nějakou další rybu. Jako další akci bych chtěl zvýšit i hojnost té ryby vpravo. Ta se ale živí malými rybami, takže já si musím podívat, jestli na svém atolu nějakou malou rybu mám. V tomto případě jde, že ten únavy na obě dvě ty karty, a snížím hojnost té malé, ale zvýším hojnost té velké. V jaký okamžik se vám ty hráči nejčastěji zastaví a nejvíc přemýšlí? Kde je nějaký mozkovej lok, kde si řeknou, a teď si to musím promyslet, než půjdu dál? Rozhodně si musí promyslet, jakou kartu si koupí, tak aby se jim na ten atol hodila. Mm-hmm. A vzhledem k tomu, že mají často nedostatek zdrojů, mají nedostatek planktonu a mají třeba nedostatek těch ryb, kterými se můžou ty větší krmit, tak jakou oni jako sežerou, proto aby se jim to vyplatilo na té popularitě a na všech zdrojích. Takže nákup karet je tam, kde ty hráči stráví nejvíc nějaké mozkové kapacity. No a na těch akcích, řekl bych tak půl na půl třeba. Kde je tam interakce mezi hráči? Jakým způsobem funguje? Přesně, teď se k tomu dostávám. Jo? Ve chvíli, kdy já se dostanu na určitou popularitu, aha, kdy já si tam něco pěstuju jenom, tak mě se zpřístupní možnost lovit ty ryby i na atolech ostatních hráčů. Mm-hmm. Takže já jim je budu užírat a ještě jim na ně budu dávat, že ten únavy, oni samozřejmě budou dělat to samé mě. Ale musím to kupovat tak, že třeba z atolu, z té společné zásoby, si koupím nějakou rybu nebo chobotnici podle toho, co mají ostatní hráči, abych jim to tím mohl trochu likvidovat. Slyšel jsem chobotnice, rozzářil jsem se. A co je teda cílem hry? Nazbírat největší popularitu? Nazbírat co nejvíce té popularity a zároveň mít co nejméně znečištění. V tom bodování se bodují ještě nějaké trochu další věci, nějaké vlastnosti, které co jsem tady nepopsal, ale ty hlavní zdroje těch bodů jsou právě mít co nejvíce popularity a co nejmenší znečištění. Nebojíte se, že ta hra má moc velký snowballing efekt, protože vy tam cyklíte vlastně pozitivní efekty. Vidím tam, že když mi zrostla populace, tak mě to odemkne lovení na cizím atolu a takových věcí už jsem tam zaznamenal 2-3, kdy vlastně ta pozitivní věc se násobí, takže když dojdu v té hře do nějakého momentu, tak jsem vlastně ještě silnější a silnější a silnější. Ono je to udělané tak, že já na té úrovni dostanu pouze jednu tu akci za kolo a pak teda nějakými způsoby můžu získávat další. Mě to trochu napadlo, ale ve skutečnosti jako nepřijde mi, že by to bylo nějakým způsobem zásadní. A to mě zaujalo kvůli zajímavému tématu a opravdu propracovanému hernímu mechanismu. Kolik partií už jste společně se svýma testerama odehráli? V začátku tak 100. To je slušné číslo. Jak moc se ta hra proměnila za tu dobu? Dost.
hodně, spíš se snažím to zjednodušovat. Tohle už je trochu jednodušší verze, aby to bylo hratelné, takže ty mechanismy, které se buď to moc, neužívají, anebo jako nepřináší moc zábavy, tak spíš odstraňuji. Atoll vypadá jednoznačně zajímavě. Autor má za sebou více jak 100 her, má to zkoušené a dost tomu věří, což bylo vidět na jeho prezentaci. Na druhou stranu hra na mě působí přece jenom mechanicky a nejsem si vůbec jistý, že vlastně bude zábavná. Honzo, my si to promyslíme a za chvilku si vás zavoláme zpátky na nějaké větší vyhlášení a podobně. Dobře, tak já vám moc děkuji. Děkujeme také. Tak já mám z prezentace dojem poměrně dobrý, ukázal jsem, jak ta hra funguje, myslím si, že to tady naše porota z toho bez problémů pochopila a uvidíme, jak to dopadne. Poslední prezentace a začíná se nám to docela komplikovat. Za mě by něco takového mohlo fungovat. Určitě. Mně se líbí jakoby ta propojenost s tím reálným světem, že? Myslíš Poseidonovi mince, nebo přízeň Poseidona? Ty Poseidonovi mince mě teda přišly na tom to nejdivnější, že to vlastně a prachy, jako to základní jiný premisa. To jsem si právě říkal, proč tam nedat něco zajímavějšího? Vím, že tam musí být nějaká surovina, se kterou budou ti hráči obchodovat, ale prostě peníze natvrdo do hry, která má vlastně krásný téma toho mořského atolu, my vůbec neseděli. Ne. Proto jsem se na to zeptal, že jsem říkal, hej, jako já si to kupuju za peníze, nějaký korálový útes, že by určitě to šlo vymyslet nějak jinak, ale to je pojmenování. To se určitě dá otázka názvu, samozřejmě. A Honza říkal, že to bere ty reální mechanismy z přírody a dlouho jsem to tam neviděl, ale nakonec, jak funguje ten potravní řetězec, že já si musím o jedna snížit, abych o jedna zvýšil a rozhoduju se, co třeba tady ten kanic bude žrát, to mě přijde hodně hezky vymyšlený. A ten snowballing efekt, myslím, že tam bude jako jednoznačně, ale na druhou stranu ta hra mi nepřijde za tolik škodící, takže možná ty lidi skutečně na stejný úrovni budou schopní dosáhnout podobné úrovně i těch jednotlivých ukazatelů, takže se toho tolik ani nebál. Tady mě třeba to škození, jakože většinou vystupuji proti němu, tak tady mě vůbec nepřijde špatný a přijde mě nastavený velmi rozumně vůči těm ostatním mechanismům té hry, že cítím, že bych tu hru mohl mít dostatečně pod kontrolou, aby mě nevadilo, že mi občas někdo sežere nějakou rybičku. A ta interakce je i v tom nakupování tady. Ano, ano. Takže tohle zatím vypadá docela zajímavě. Poslední prezentace za námi a soutěžící nyní napětě čekají, kdo bude v soutěži pokračovat a dostane šanci si s porotou svoji hru zahrát. Čeká porotce partie nezbedných mizáků nebo se snad pokusí stát nejbohatším z pirátů? Koho byste do dalšího kola poslali vy? Koho tam pošlou porotci? To se dozvíme už za okamžik. Skoro všichni přišli s úsměvem, tak mě to naplňuje optimismem. Nicméně já budu muset 3 z vás zklamat a 2 potěšit, protože 3 v soutěži končí a 2 postupují. Na mě není, abych ta pravidla mohl změnit. Není to v mých silách ani v mé moci, takže opravdu přesně takhle to bude. Představili jste nám 5 her, hru o gladiátorech, Jakube, kde jsme cítili, že nemáte úplně jasnou vizi, jakou hru nám vlastně prezentujete. Jestli je to hra na 2 hodiny a 15 minut. Představil jste nám 41 herních konceptů a my jsme vlastně nevěděli, který je ten pravý. Ondřej, The Richest Pirate, dal jste do prezentace úplně všechno. Možná jste nás trochu zahltil, možná jsme neměli šanci se vás na některé věci zeptat. A musím říct, že zejména v mých kolegách a kolegyni, tak panuje jistá obava, zdali vlastně máte jako autor tu hru pod kontrolou, že tam je spousta věcí, spousta mechanismů, jestli vám to vlastně všechno sedí a funguje. No a pak tady byly 2 hry, Bomber Buggy a Nezbední mizáci. A to byly hry, které vzbudily trošku kontroverzi v nás. Já myslím, že i vy jste asi necítili, že bychom jako porota byli z vašich projektů tolik nadšeni. Nicméně nebylo to zcela jednoznačné a i
u vašich hrách jsme se museli zastavit. A pak je tady Atol. Hra, říkáte, 100 partií odehraných. Působí přece jenom mechanicky. Spousta čísel, tabulek, ta závěrečná obrazovka se spoustou čísel srovnaných pod sebou, to nepůsobilo úplně jako něco, u čeho bych si řekl, wow, to chci hrát. Tam vidím to téma. A vy jste říkal, že to máte spojené s tématem. A se obávám, že ty tabulky vám trochu škodily. Nicméně, pojďme k tomu vyhlášení. Já myslím, že nebude žádným velkým tajemstvím, když vyhlásím první dva, kteří v soutěži nepostupují. Přesto poprosím, abyste zůstali na svých místech. My se s vámi budeme chtít ještě podat ruku. A to je Václav se hrou Bomber Buggy. A je to Radoslav a Nezbytní mizáci. Vy dva soutěži bohužel nepokračujete. Přesto vám děkujeme, že jste se zúčastnili. No a to nás nechává se třemi dalšími kandidáty. Tady už začíná trošku přituhovat. Tak já vyhlásím jednoho, který pokračuje. Který do té soutěže dal hodně. Přišel velmi dobře připraven. Odprezentoval svoji hru velmi sebejistě. A vysloužil si účast v dalším kole. A je to Honza s hrou Atol. Podívali jste se na sebe zcela správně, protože jednomu z vás musím udělat radost a druhému ne. Tak to je a tak to bude. Jenom jeden z vás může postoupit. Byl to docela lítý boj mezi námi jako porotci a já jsem musel využít i svého práva jako předsedy, abych rozsekl spor mezi námi a to vítězství jsem udělil hře, kterou jsem sám považoval za tu lepší. A to je hra The Richest Pirate. Bohužel. Děkujeme. Na jednu stranu jsem rád, že jsem to tady mohl absolvovat, ale na druhou stranu cítím docela velký zklamání. Zvlášť, že to bylo takhle těsně. Když se to vyhlašovalo, tak se ve mně vylil strašný adrenalin a srdce mi buší ještě teďka. No. Je to škoda, no. Myslím si, že kdybych to lépe odprezentoval, tak se ty váhy mohly přelít na mojí stranu. No, já jsem se cítil hrozně, hlavně asi 10 vteřin předem, když byla vyslovená ta předchozí, protože jsem myslel, že ten sebevědomý prezentující jsem byl já. A když jsem zjistil, že ne, tak jsem měl velkou obavu, že už ten druhý nebudu. Když jsem si opravdu myslel, že já to nejsem. Nevím, jestli si to ještě plně uvědomuju, ale rozhodně se těším na to, co bude dál. Že to zase zahraju s někým dalším. Velmi dobrá prezentace, líbilo se mi to. Škoda, mohlo to být. Díky moc za účast. Děkuju za právo věta. Já jsem moc těšen. Jsem velmi zvědavý. Bylo to velmi těsné. Díky moc, hezký zbytek dne, mějte se fajn. No, jestli se ptáte na to, jestli jsem připraven, tak si myslím, že opravdu ne. Že v tuto chvíli mě čeká velká cesta. I to, co zaznělo od porodců, tomu nasvědčuje, že to bylo opravdu těsné a mě teďka čeká opravdu velká cesta, než budu schopen, doufám, přesvědčit o tom, že ta hra je dobrá. Já doufám, že jsem připravený a že zvládnu tu hru vysvětlit a zahrát ji s novými lidmi. Ze stovky nápadů bylo vybráno 15 a z těch vykrystalizovalo 6 postupujících. Pavel Tatíček a obchodování v reálném čase ve hře Taverna u Zlatého korbele. Vendula a Vladimír Arazímovi s jednoduchou kooperativní dvojkovkou Dítě v domě. Pavol Lukáč Jacko a dobrodružný kostkový worker placement Almighty Dice, Tomáš Filipek a jeho vlastní žánr Write and Pass ve hře House Party a dnešní postupující Ondřej Sekanina a dobrodružná hra The Richest Pirate a Jan Štěpánek s engine buildingem Atol zachránce korálového útesu. Postupující nyní čeká další těžká zkouška. Předvést svoji hru porotcům v akci, zahrát si ji s nimi a ukázat, že v prezentaci nestavěli jen vzdušné zámky. Prvním, koho tato zkouška čeká, bude 6. ledna Jan Štěpánek se svou hrou Atol zachránce korálového útesu.
Nezapomeňte nás odebírat, ať nepropásnete premiéru. Osud šestice postupujících je o této chvíle i ve vašich rukách. Na této adrese můžete od teď až do 20. února příštího roku hlasovat o tom, kteří dva autoři si zaslouží postoupit do finále. Třetího postupujícího pak ve speciálním díle vyberou naši porotci. Právě váš hlas může posunout vašeho favorita vstříc vysněnému vydání jeho autorské hry. Nezapomeňte nám zároveň dát v komentářích vědět, jak se vám Den deskovek líbí, která hra vás nejvíce zaujala a na koho byli podle vás porotci až příliš přísní. Těšíme se na vaše ohlasy. A těšíme se i na to, že se s vámi opět uvidíme po svácích, kdy si konečně ukážeme jednotlivé hry v akci. Do té doby vám přeji klidný a spokojený závěr roku. Na viděnou.